A víte, hezký den všem a víte vás do dalšího videa. Tak, jako každý rok jsme zpátky po letní dovolené, protože většinou v tom červenci si bereme ty dva, tři týdny trochu, trochu volná od sociálních sítí a videí a dotazů, protože většinou jsou tam ty dva dny volná, takže hodně dovolených, bývá nezvyklý klid a je potřeba toho využít, je potřeba si dát trochu detox. Tak, jinak jsme zpátky a pojedeme opět klasicky jedno, dvě videa týdně až zhruba někam do poloviny září. Tam budeme myslím, potom opět nějaká týdenní až dvou týdny dovolená. Do té doby, klasika, každý týden se určitě uvidíme. Tak, spoustu se změnilo, nebudu navazovat na žádné video, podíváme se na aktuální trhy, podíváme se na BTC, ETH a SPX, možná ještě dolar index, pokud zbude čas. Ale než půjdeme na grafy, nejdůležitější věc, zítra opět zasedání FOMC, to znamená klasický proces, jakmile bude link na FOMC, pošlu určitě semka pod video, nebo na Telegram, nebo na Facebook, nebo kamkoliv, ani nevím, co všechno máme vlastně. Určitě pošlu link na originální projev Paula, Plus určitě přidám i link na kluky z XTB, protože vlastně tu konferenci sledujou. Víceméně oni jsou online, myslím, zhruba vždycky od 19.30 a komentují to, co na Bloombergu, komentují vlastně ty úrokové sazby, komentují potom i projev Paula. Takže pro někoho, kdo má problém trochu s angličtinou nebo nerozumí úplně těm výrazům, doporučuji právě sledovat je a většinou je dáváme vždycky do Telegramu k nám odkaz. Takže určitě pošlu i potom pod video semka a doporučuji sledovat, protože tohle je nejdůležitější nebo druhá nejdůležitější makroudálost za celý červenec. První byla uh, kvartální výsledky, druhá FOMC, takže 100% stojí za to sledovat. Teďka, kdo nemá, mám spoustu dotazů skrz kalendář. Jakoby kalendářů je na internetu spoustu, jo? takže fakt záleží na vás, co vám vyhovuje. Mně vyhovuje tohle, protože prostě nemám rád, když mám milion různých odkazů. Tady mám prostě budu na které obchodu, mám tady grafy, mám tady kalendář a mám tady trading. Kdo nemá třeba XStation, tak uh, chce nějaký online link, doporučuji potom sledovat klidně u kluků na xtbčku, makroekonomický kalendář. Je to vlastně přepis toho, co máme na x tak přepis vlastně je tady jak říkám, těch kalendářů je hodně, mně se líbí a víceméně ten princip, že tady je vždycky milá hodnota, očekávání, rozsahy, takže nemusím nikde nic hledat, používám toto. Teďka, Půjdeme na grafy a víceméně zítra nejdůležitější fundamentální událost. To znamená, nechci procházet nějaký extra scénáře, tohle tamhle, to prostě podíváme se na nějaký základní graf a podíváme se na hlavní scénář, který by v tom trhu způsobil nejvíce bolesti a nejvíce nářku. Protože tady těch scénářů samozřejmě teďka vymyslíte milion, prostě každý to bere trošku jinak, pro každého je tady ten pohyb up něco jiného, já vám ukážu, jak na to koukám já, ale hlavně vám ukážu to, co se mi líbí na tom trhu nejvíc, co by, co by se mi líbilo nejvíc, tady můžeme vzít tenhle graf jo, to nepotřebuji <laughs> tak. Vezmeme to úplně od píky. Víceméně. BTC. Vždycky doporučuji začít, <laughs> zase dole. začít od týdenních levelů, to znamená weekly resistance here, weekly support here, weekly support here. Teďka se pohybujeme v tomhle segmentu, to znamená vlastně očekáváme reakci na weekly supportu 2770, Nejbližší rezistence výkly 22 500. Pokud uzavřeme na výkly pod 20 770, měli bychom jít na další support, který je ideálně zde. Tohle je úplně nějaká absolutně basic analýza toho, kde vlastně jsme. Teďka, samozřejmě tohle jsou nějaké hlavní levely. Neříkám, že to bude tak nebo tak. Tohle jsou hlavní levely, které vlastně ten trh by měl respektovat. Teďka, ten, když se podíváte na celý ten uptrend, tak uh, já na to koukám takto. Uh, koukám na to jako na... A většinou to beru následovně. Pokud přijde, pokud mám nějaké definované range high, přijde potom breakout nad range high a nad nějakou uvíklej rezistenci, tak tady ten level je potom pro mě level, který drží bullish market strukturu. Pokud ten level udržíme a vytvoří ten trh nějaké vyšší maximum, tak to beru jako potvrzený support s tím, že každý pullback by měl být pullback v rámci nějakého nově otočeného trendu, v tomto případě vlastně uptrendu. Pokud naopak o ten level přijdeme a vrátíme se zpátky pod to range high, tak většinou bývá pohyb k pivotu, to znamená vlastně ke středu toho range, anebo k nějakému range low. Teďka tady ten range vezmeme takto. Máme tady range low beru jako toto, 18600 zhruba pivot beru jako hladinu kolem POC, to je nějakých 2600, 20 2700, 20 záleží opět zase trošku na burze, ale principiálně. Pokud se bavíme o nějakém range, ve kterém stává samozřejmě tohle to samozřejmě nějaká potenciální deviace, tak pokud přichází odchylka nad range high, většinou to vyvolá dva targety. Odchylka nad range high většinou směřuje k pivotu, potom přichází nějaký intradenní odraz, a druhý target většinou bývá range low. Takhle se většině, V drtí většině příkladů se takhle chová pohyb, pokud přijde vlastně nějaký swing fire pattern. Tím, že vlastně my jsme se u si vrátili pod to range high, jsme porušili nějakou potenciální bullish market strukturu, protože jsme tady nevytvořili vyšší maximum, otestování nižší minimum a propad zpátky do toho range. To znamená, tohle by měl být primární scénář s ohledem na to, pokud jsme v nějakém range. Já si myslím, že jsme, tohle je pro mě nějaký primární scénář. Teďka chci vám ukázat ne moc jakoby, scénář Bullish, Bearish a podobně, ale chci vám ukázat scénář, který nedělá nejvíc paseky. Protože ten trh je stále k bear marketu. Jakýkoliv odraz bereme jako nějakou potenciální bear market rally a víceméně na ten trh koukám jenom v kontextu. Koukám na něj hodně podobně jako v roce 2018. To znamená vlastně něco takového, kdy každá ta rally měla dva společné znaky. Ta rally byla rychlá, agresivní a neměla žádný pullback. Víceméně každá ta rally, která vlastně v tom roce 2018 byla, nevytvořila jediný nějaký nižší minimum, nebyla tam žádná korekce pořádně, nebyl tam žádný ABC pullback. Víceméně vždycky byla krátká akumulace, breakout a potom ten trh jel. Jel, jel, jel a víceméně utíkal, utíkal, přišla jenom krátká distribuce na topu, velmi krátká distribuce, otázka třeba, nevím, 5-6 dnů, krátká distribuce a úplně ve stejném gardu jel potom na restart. Jel s tím, že vlastně většinou třeba reakce nějaká aspoň korektivní, byla zhruba někde kolem 618 786ky Fibonacciho. Já si myslím, že ta situace by mohla být aktuálně velmi podobná, protože ten trh, nebo market struktura se tvoří v momentě, pokud překonáte nějakou předchozí, nějaké předchozí high, nějaké třeba range high, nebo nějaké jakoby nížší high, překonáte ho a ustavíte ho jako support. Pokud naopak máte nějaké předchozí high, dostanete se nad něj a vrátíte se zpátky pod, tak většinou je to bráno jako odchylka a potom následuje odchylka pod to předchozí hlou. Takhle většinou se prostě chová nějaký nějaké rangeování. V tom roce 2018 to bylo hodně podobný, kdy vlastně každý ten leg up byl stejný taky. Breakout, žádný pullback, breakout, žádný pullback, žádná ABC korekce, nic, žádný retest předchozího high, žádná jakoby potvrzená otočená struktura, prostě rally a v momentě, kdy má přijít opravdu nějaký retest klíčové hladiny a odraz, tak naopak přichází vlastně nějaký ten fail. Predikovali jsme to vlastně na SPXku, myslím, měsíc zpátky nebo, dva měsíce zpátky, možná dokonce. Teďka, my jsme ve fázi, kdy největší škodu. Já vám ukážu scénáře, které způsobí největší škodu. Jestli se vyplní, tak to bude epic, protože a, pak ten trh by mohl být opravdu rady na nějaký pěkný uptrend. A víceméně potom FOMC, to znamená někdy ve čtvrtek nebo v pátek, si uděláme druhý video a tam už probereme trochu detailně nějaký potenciální levely a, a tak dále, takže nějaký jakoby, konkrétnější. A teďka. Scénáře, které se mi líbí nejvíc, jsou v jednoduchosti. BTC pod 18600, ETH pod 1000 USD. ETH BTC pod 0,052. To s váma chci dneska projít. Jestli to tak bude, nebo nebude, nebo jestli mezi tím bude ještě nějaký odraz. Tady nechci řešit, chci vám ukázat hlavně tady ty scénáře, protože pokud, pokud vlastně máme toto celé jako nějakou bear market rally, tak bear market rally většinou bývá vystřídána úplně stejným opačným pohybem, na absolutní restart. A vemte si, že vlastně, proč se bavíme o 18600? Protože celý ten trend, který tady máme, tak vytváří vlastně nějaký minimum, vyšší maximum, vyšší minimum, vyšší maximum, vyšší minimum, vyšší maximum, a teďka stále ještě vyšší minimum. To znamená vlastně každý, každý, kdo longoval tady ty pullbacky, tak má schované stopky zde a zde protože prostě nám stopky schovat nejdou. Jako tady, samozřejmě tady těch levelů je X, ale tady ty levely bychom mohli klidně vykrást během těch aktuálních hodin, pak nějaký intradenní pullback a pak si myslím, že klidně by mohlo přijít něco takového. A upřímně nebudu mít klid, dokud neuvidím, že vylikvidovali stopky zde, protože tady ten level je tak strašně okatý. Ukážu vám uh, srovnání. To bylo, myslím, někdy, to, 26, dva týdny zpátky, nebo nějakého 12, 11, na SP 500, podíváme se na 11.7. Jo. Jo, tam jsme ono. Uh, principiálně. jde o to, že vlastně pokud ten trh je v takové fázi, jaké je teď, tak většinou pokud je někde nějaká opravdu okatá hladina, třeba u toho SPX. A tady to není úplně profi, ale pod tím to moc likvidity na vybrání. My jsme řešili, že vlastně long na SPX v momentě, kdy si sáhneme pod 3740, tak sáhneme si pod, dostaneme se zpátky, tak potom je SPX long k nějakým těm hlavním klíčovým rezistencím. Dokud si po tohle nesáhne, tak celý ten uptrend jsem bral jako ABC odraz. To jsme možná řešili i v těch minulých videích, si myslím. Tady ten level byl strašně důležitý, protože byl absolutně okatý. A víceméně každý, kdo měl long někdy od, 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 od 21.6. do no jako 22.24., tak celý tady ten trend, který tady byl, tak ho minul. Stopku mu to minulo, to znamená vlastně pokud byl schovaný pod tady tím levelem, minulo mu to stopku. Pokud byl schovaný pod tady tím levelem, tak mu to minulo stopku Poprvé, prvé, po druhé, po třetí, po čtvrté. A prostě takovýhle level většinou v tom trhu prostě Totálně, to je úplně red flag, to, to takhle mává, prostě to takhle mává, jako vyberte mě, pojďte, pojďte si pro mě. A podobné levely jsou teďka na BTC i ETH. A na BTC tady ten level je právě těch 18600, kdy vlastně mě třeba tady, tady jsem nějaký ABC flat s tím, že vlastně potom může přijít ten leg up, ale ten ABC flat by pro mě byl validní ideálně v momentě, kdybychom udělali tohle. Tím, že jsme neudělali tady ten tady to SFP, ten Sphinkflare pattern, neudělali tady, tak se obávám, že si pro něj dojdeme teďka. Aspoň mě by se tady ten scénář líbil nejlíp, nejvíc. To znamená, tohle by mohl být nějaký potenciální pěkný setup na long a leg up nějakým 26, 28. Tady aktuálně jste uprostřed range. Tady se potkává miliarda různých hladin, to znamená vlastně tady těch spekulací na long bude strašně moc. Myslím si, že ten intradenní odraz by měl přijít, ale určitě za mě, já osobně třeba nesleduju nic takového jako toto. Jo, protože tady pokud bych chtěl nabrat BTC na další horizont a šel po 26, 28, což jsou nějaký nejdůležitější nebo nejbližší klíčové levely, tak můj setup by musel být takovýhle. Pod vlastně výkly level, pod tady ten knot, anebo pod tady ten knot. Nic jako jiného tady nevymyslím, protože když dám stopku úzkou, super, RNR je 1 k 11, ale k čemu mi to je, když vidím, že tady vlastně ty likvidity je pořád hodně a je velká pravděpodobnost, že se tam šáhneme. Takže kam se schovám? Schovám se pod výkly, anebo se schovám tady pod ty knoty. To znamená, tady Takovýhle setup bude mít prostě skoro každý, kdo bude longovat BTC kolem těch 20 a až 21 tisíc USD. A tady ty stopky jsou obrovská, to je prostě, to, je zápa, to je fakt zá, zápalná hmota, která vlastně pokud tam dojde k té kaskádě, tak to může udělat opravdu velmi rychlý výplach něco takového. A to by se líbilo upřímně nejvíc mně. Pokud na to dojde nebo ne, nedokážu říct, ale pokud na to dojde, tak určitě budu ready, protože tohle je setup, který bych chtěl obchodovat. Stejně tak, jako jsem chtěl obchodovat tohle, tady taky. Breakout nad range high, pullback 618, agresivní zamítnutí, volumen na, na breakout prostě slaboučký, short, target, semka. Tady ale očekávám zase nějaký intradenní odraz, ideálně. A nějaký potenciální setup, setup do longu, pro mě osobně je nejzajímavější až tady do té doby, jediná možnost, jak být bullish pro mě osobně na BTC, je jednotýdenní close na 22 600 USD. Protože pokud bude jedno týdenní close na 22 600 USD, pak se otevírá cesta na těch 26 28. Bavíme se o týdenním close, ne o nějakém pohybu tady intradenním, hodinovém, denním a podobně. Týdenní close. Dokud neuzavře BTC na týdenním grafu na tajtím levelem, tak si myslím, že tohle by měl být nějaký primární scénář, protože to je scénář, který by bolel. A takové scénáře jsou nejlepší, protože dokud není bolest, dokud není vybrání nějakých úplně ideálních stopek, tak ten trh nemůže jít up podobně jako u, u toho SPX. -ka. Tady taky drbání, drbání, prostě struktura jako je hrůza. Fakeouty, otestování supportu, tady, tady, už to vypadalo jako, jako uptrend, ale prostě ne, prostě já jsem čekal upřímně na tady ten level, protože ten level to prostě chtělo vybrat a vybrali jsme ho velmi rychle takovou strukturou a prostě třeba tohle to jsou věci, které vám Eliotky jakoby úplně neřeknou, protože tady ta, tady ta struktura jako Eliotovat moc dobře nejde, to je nějaké WXY nebo já nevím, co to vůbec může být, nebo nějaký WXYZ, ale jde o to, že vlastně ten trh většinou tady v té fázi, v jaké jsme teďka, kdy nemáme nějaký jakoby, úplně zajetý trend, spíš to prostě fakt jakoby, má nějaký sideways pohyb, tak většinou to jde od likvidity po likviditu. Tady ta likvidita byla vybrána velmi rychle, velmi agresivně. A prostě pokud uvidíme tohle, tak takováhle reakce je za mě prostě ideální setup na nějaký potenciální vstup do longu. Ale vemte si, že jsme si po to sáhli. Taky jsme si proto došli. Prostě trvalo to 6 uh, dní, než jsme si proto došli. A trvalo to tady tu nechutnou, vytahanou pumpu, absolutně bez volume. Prostě nuda jak prase tady ten trade. Já jsem tady na to čekal jak na smilování. A vlastně pak ten setup se vyplnil. A něco podobného právě sleduju i u toho BTC. Takže dokud fakt nebude nějaký řádný týden close, tak tohle je pro mě osobně nějaký hlavní scénář. Protože ono to koresponduje, já nechci, aby to bylo moc dlouhý to video, protože se uvidíme stejně za dva dny po FOMC. A ukážu vám jenom další red flag na ETH BTC a další red flag na na ETH USD. Denní graf, já se že můžeme nějaký použít. Můžeme použít tenhle. Denní graf na ETH BTC, samozřejmě trend jak CIP, prostě obrovský odraz. Parabola, ani ne vertikála skoro, ale prostě není tam volume. Otestovali jsme pouze weakly rezistenci na těch 0,0, nebo mantly dokonce, na těch 0,068 a 0,072 mantly rezistenci. Celý uptrend agresivní, ostrý, bez jakéhokoliv pullbacku, prostě nic, tady není žádný ABC pullback, nic otestování testování nějakého supportu, prostě pump, sideways pump, sideways pump, tady nějaký dojezd, redistribuce ideálně a potom je co jako Takže ETH by měl velmi pěkný trend, tady se na to podíváte z odstupu. Tak víceméně jsme otestovali pouze tady tu spodní trendovou rezistenci, a není tam volume prostě, v tom trhu není zatím volume. Takže já tam sleduju u toho ETH BTC2 scénáře a chybí mi tam upřímně ten pullback. Chybí mi tam pullback na nějaký ideální support, což je kolem těch 0,059, 0,055 nejbližší. Tady cokoliv jakoby nemůžu brát jako support, protože jsme žádný ten level, který jsme překonali, nepotvrdili. Tady ten level nepotvrdili, byl tady breakout. Tady ten level nepotvrdili, stále breakout, ale není volume. Takže mě se to ETH BTC moc nelíbí, stále tam trackuju. Něco takového ideálně o dostávání supportu, nebo klidně pokud by přišel nějaký katalyzátor velmi bearish, tak klidně i u toho ETH, BTC, Novello, takže tady opatrně. Tady opravdu bullish o až týdení close nad těch 0,072, do té doby to klidně může být ABC. Co se mi tu nelíbí, nebo líbí, nelíbí, protože tady je level, který je zase prostě úplně stejně okatý jako na tom SPX. -ku. a to je tady to. Tohle je týdno. Samozřejmě to dvojí týdnu je teďka od nás nějakých pff, jako 20%, takže představa, že se to jako rovnou takhle vydrbe, nevím, no, myslím si, že budu ještě chvilku napínat, jo, něco jako klidně, ale tady pod tím levelem je pro mě ten trh zajímavý. Tady pod tím levelem nebo potom nad na 0,072 na týdenním, ale upřímně tady pod tím levelem mnohem víc, protože dvojí týdna prostě nefungují. Jako dvojí týdno je nejokatější formace, protože zase, vemte si, tady ten run up utekl spoustě, spoustě obchodníků, protože tady nedal žádnou šanci vlastně ke vstupu. To znamená, pokud teďka přijde pullback, tak spekulace jsou takové, že tady máme první zónu na support, což nějakých 0,063 až nějakých 0,0644. Tak potom samozřejmě stopky takto, to je první setup nějaký, potom ty další setupy už potom pomaličku zasahujou tady do té likvidity. A víceméně tady pod tím, pokud byste chtěli chytat support tady na té hladině, tak kam si dáte, sto, kam si dáte stopku? Stopku si dáte nikam, kde si pro vás nemůžou sáhnout. To znamená, buď to pod tady to dvojité dno, nemohou v úzovkách. Nebo pod tohle dno, nebo pod tohle dno. Ale problém je v tom, že vlastně tady ta liquidity je strašně moc. To znamená, tady ty dva levely budou absolutně zaskládané, stoplo sama. Tady to. A ta zóna je neuvěřitelně uzoučká, takže jakmile do toho někdo drbne, tak tady ten pohyb může být velmi rychlý a víceméně mě by se líbilo upřímně u toho ETA BTC, jestli být bullish, aby si sáhli po těch 0,53. Pak ten trh prostě pro mě je jako mega zajímavý, protože tohle by byla zase likvidace úplně se všema, protože run up bez volume, nalákání do longu, chviličku tady zdržovat a potom ideálně něco reclaim a tady potom ideální vstup. Bavíme se o ideálních scénářích, jestli ten trh to dá nebo ne, uvidíme, ale tohle se, mi, tohle se mi líbí nejvíc, protože to krásně ještě navíc koresponduje s se... ETH-USD, protože ETH-USD má <laughs> stejné no, range low pod tímhle moc liquidity, <laughs> přesně. ETH-USD taky, breakout na trendovku, breakout na nějakou první rezistenci, ale zároveň tady byl double top, double top je teďka vybraný, tohle celé odchylka může být, je to teda hodně jako brutální už, ale zároveň pokud my začneme akcelovat zpátky k tomu range high, tak i tady může dojít něčemu takovému, jo. Samozřejmě mezi tím, pokud něco padne zítra velmi bullish na FOMC, pokud bude Fed hodně daviš nebo něco, nebo řekne, že kvantitativ tightening se pomaličku blíží ke konci, nebo řeknou do konce roku budou sazby tak a tak a už se to prostě tak a to zůstane, tak samozřejmě ten trh na to bude reagovat jinak, ale těch šancí na vstup je vždycky dost a zároveň mě se nelíbí, pokud je někde zapomenutá likvidita, protože to vidíte i na měnových párech, vidíte to všude. Prostě, pokud je někde zapomenutá likvidita, tak přijde třeba tady ten odraz, přijde z nějaké trendovky, pokračování, potom nějaká krátká konsolidace a pak najednou fundament. A bum, něco takového. Sáhnou si pod ten level, protože ten level je prostě okatý. A víceméně čím níž my půjdeme teď na tom ETH, tak tím víc, tím víc likvidity se tady bude prostě skládat. Takže tohle jsou ty asi nejhorší scénáře zatím. Neuvažuji jakoby nějaký úplně sell-off na nové low a prostě ETH 600, 700 USD, zatím ne. Spíš si myslím, že tohle to by mohl být zajímavý setup, protože ta likvidita tady úplně křičí, protože máme low a dvojitý low. A tady, tady bych to rád viděl. Takže tohle jsou scénáře, které sleduju. Nebudu to natahovat, uvidíme se za dva dny po FOMC, protože to FOMC s tím určitě zahýbe, ale tohle jsou scénáře, které by nejvíc bolely ten trh a myslím si, že by mohly mít největší potenciál i potom na vstup, protože pak po takovémhle scénáři se vám krásně otevírá cesta k nějakým 12 stům, 14, 17 až 2000 USD. Ale aby jsme tam šli teďka s tím, že vlastně tady je tolik zapomenuté likvidity, moc se mi to nezdá. Takže jo, takže takto, uvidíme se znovu nejspíš ve čtvrtek nebo v pátek, pošlu potom asi i zápis FOMC, uvidíme, jestli tam padne něco nového nebo ne. Takže jo, už jsem se těšil zpátky, už mi to chybělo. Mějte se krásně, ať se vám daří, klidně potom pošlete grafy, který sledujete, co obchodujete. Já to nebudu dneska zdržovat, jenom hlavní scénáře, který jsme líbí nejvíc, tohle by byla fakt jako pecka. A tím, že vlastně je probíráme teďka, tak pokud se to stane, tak ta hlava je na to připravená. Proč se procházíme ještě jenom? Finální myšlenka. Proč si tady ty scénáře vlastně hledám, proč hledám tu likviditu a proč si je tady kreslím, proč se to bavíme teď, když jsme ještě stále 20-30% na tím? Bojíme se o tom proto, že vlastně ten trh v momentě, kdyby na tohle to opravdu došlo, tak bude podpořen zase nějakou zprávou. Nějaký hack, nebo nějaká burza zase skápne, nebo nějaký alt zase vyhlásí, nebo jo, něco prostě někdo zase vyhlásí insolvenci a podobně. A bude to vypadat zase na totální doom and gloom. Ale pokud ten scénář máte v hlavě a počítáte s tím, že tohle by bylo ideální, tak víceméně čím níž ta cena jde, tím víc je to pro vás zajímavý a není to tak, že potom vlastně ta cena se propadne na velu a všichni se short. A stejně jako tady zase všichni long, takže vlastně je to dobrý, že ta hlava je na to připravená a kouká na to opačně. Takže pokud vlastně k tomu dojde, dojde k breakdownu a reclaimu té hladiny, znovu získání toho levelu, tak vy máte, máte scénář a vy ho podle toho zahrajete. Jestli to vyjde potom nebo ne, se uvidí, ale vy máte scénář a máte to nachystání a ta hlava je na to připravená a mnohem líp vstřebává potom ten šum kolem i zároveň ten selov, protože ten selov jako. V tom roce 2018 ty jako byly brutální, to Ono samozřejmě zpětně jako je každý generál vždycky, ale podíváme se třeba, tady jsme to procházeli, může být, A on, když se podíváte potom zpátky na ten rok 2018, 2019, tak a, tohle byla jako dobrá průda a vemte si vlastně kolikrát my jsme tady vytvořili vždycky, jo, máme tady nějaké low, pak nějakou odchylku, pak nějaké zase ty vyšší minima, tady nějaký dvojitý týdno, trojitý týdno, jo, prostě tady ty liquidity se taky skládal strašně, strašně moc, ale víceméně stále ta market struktura byla nižší highs, takže stále jakoby zachovávala nějakou tu bearish market strukturu. Teďka každá ta rally zatím vypadá stejně jako v tom roce 2018 a většinou opravdu patrně, protože já si pamatuju, jak to bylo agresivní, jak to bylo rychlé a víceméně vy potom čekáte nějakou reakci. Problém je v tom, že vlastně vy se vezmete tady tu rally. Zpětně to samozřejmě vidět, to je triangle, že? Desenný triangle nebo něco, nebo symetrický triangle. Ale faktem je, že když v tom jste, a to potvrdí každý, kdo si tady ty roky prošel. Když v tom jste, tak samozřejmě tady ten leg up vypadá třeba solidně. Někdy má i rostoucí volume, takže si vezmete vlastně že klasika FIBA. Podíváme se na 6 na 8, na nějakou konfluenci, je support zde ideální. To vlastně potenciální bully se tam něco takového, něco takového, vybrání likvidity pod 7800, reclaim a můžeme klidně jít, jo, na nějaký takový retest, můžeme něco komplexnějšího. Jinže, a samozřejmě těch ledů je pod náma dost, ale jenže pak, když se podíváte zpátky, jak se vlastně ten trh choval, tak vyčekáte reakci na 68786, což je nejdůležitější hladina vlastně z celého toho uptrendu, a ten trh vám potom dá pouze, tak, jste na nejsilnější hladině vlastně z celého toho uptrendu. Očekáváte nějakou reakci, očekáváte odraz o testování třeba 8600, 8800, nebo tady třeba POC kolem nějakých 9300, a ten trh vám dá tohle. A dump. A vímte si, že vlastně celý ten uptrend většině lidí zase utekl a potom bude longovat samozřejmě 6, 8, 7, 8, 6, ku, protože to je nejsilnější hladina vlastně z celého trendu. A ten trh vám potom po nějakém 30% dumpu dá 7, 8, 8, nebo zhruba no 10% uptrend a pak se vylije. A nedojde otestovat ani jednu tu předchozí hladinu. Prostě fakt jenom nutný pullback a potom tady ten ostrý dám, protože tady samozřejmě pod tím té likvidity je zase strašně moc. Takže opatrně na to, ty, pokud je to bear market rally, tak ty bývají většinou takhle nechutně potrestané a i ty nejsilnější hladiny, které vypadají prostě absolutně nepropustně, tak můžou hodně rychle skapat, protože tam prostě těch stopek je strašně moc a do toho stačí drbnout a to je prostě domino. Takže jo, zatím takto, mějte se krásně. Zítra připomenu ještě jednou o to jsme FOMC a uvidíme se nejspíš ve čtvrtek nebo v pátek, jak vstřebám informace a necháme tu price action trochu uklidnit, protože zítra bude volatilita, spekulací miliarda a podobně. Takže viděl bych to spíš video v pátek, to by mohlo být i to XPX, i BTC ATH trošku jakoby čitelnější. Takže jo, zatím takto, mějte se krásně, ať se vám daří. ahojte.